Zdravím vás. Běžně na rádiu za jízdy je v levém horním rohu zobrazen aktuální jízdní profil. Jakmile se vypne motor, zobrazí se místo jízdního profilu název aktuální ulice. Lze nastavit, aby se zobrazoval název ulice i za jízdy, ale má to své úskalí pro různá vozidla. O tom si povíme v průběhu videa. Upozornění. Následující postup znamená zásah do řídících jednotek a je proto na vlastní riziko. Každý si musí být vědom všech důsledků a nese každý sám za sebe, za škody na jednotkách, součástech. Za záruku třetích stran nepřebírám žádnou odpovědnost. Dáme vybrat jednotku. Najdeme 5F Electro-Infotainment. Pokračujeme na přizpůsobení 10. Použijeme filtr a napíšeme 1, 1, 7, 5, 7, 1. Vybereme kanál menu Display Charisma. Novou hodnotu nastavíme na neaktivováno. Start. Nahradit. Ano. Požadavek přijat. OK. Znovu použijeme filtr a napíšeme 1, 1, 7, 5, 7, 3. Vybereme kanál menu Display Charisma Over Threshold High. Novou hodnotu nastavíme na neaktivováno. Start. Nahradit, ano. Požadavek přijat, OK. Například u trojkové oktávy RS může dojít k deaktivaci tlačítka VRS. Pokud se tak stane, použijeme filtr a napíšeme 1, 1, 7, 7, 3, 6. Vybereme kanál Car, Funkcion, List, BAP, Gen 2, Charisma 0x17 a zkontrolujeme, jestli je aktivováno. V případě aktivujeme. Zpět. Ukončení komunikace. A zpět. Restartovat rádio a nyní i za jízdy je zobrazen název aktuální ulice. Pokud problémy přetrvávají, nechte deaktivovaný pouze první kanál. Avšak u některých vozidel přepínání jízdních profilů funguje pomocí tlačítka, ale na rádiu se už nezobrazí nabídka jízdních profilů a nelze také upravit jízdní profil individuál. Děkuji za shlédnutí, stavte lajky, pište komentáře a nezapomeňte se podepsat na kanál a Instagram.